Tak ahoj lidi, dneska si společně uděláme cibulový kroužky a bezový květy v těstíčku. Lidi, já vás zdravím u dalšího videjka a v dnešním videjku se společně podíváme na moji každoroční pochutinu. A kdo už mě zná, tak ví, je to bez. Uděláme si společně bezový květy v těstíčku. Takže já tady mám na zahradě bez, takhle si prostě na krásný bezový květy. Já si myslím, že jich tu mám požehnaně, jo. Takže nějaký si nazbírám a můžeme jít na to. Doporučuji sbírat takový akorát, aby nebyly moc otevřený, moc zavřený. Jo, tadyhle ten je třeba podle mě ještě ideální, ale tady ten už, jak vidíte, kvítky už dávno odešly. Tadyhle taky je vidět, že už to není úplně ideální. Takže takovýhle krásný. Co si dozbírám. Jak můžete vidět, je na tom hodně různých broučků a všeho, takže doporučuji si to nazbírat takhle dřív a dát si to na nějakou plochu, aby z toho slezli, popřípadě to trošku víc oklepat. Takže jdeme na to. Budeme potřebovat na to těstíčko. Je to jednoduchý. Mám tady připravenou hladkou moku, je tam trošku, jak můžete vidět, sladký papriky a pak už jenom sůl a prášek do pečiva. Osolte si to podle sebe, já to vždycky osolím trošku víc. Pak třeba udělám jeden testovací kroužek nebo jeden květ a přisolím to. Dál budete potřebovat do toho, že jo? Budete potřebovat zalejit vodou, volej, nějaký starý ešus na oheň tady mám, do kterého naleju ten volej, v čem to budu smažit. Cibule je volitelná, ale doporučuji si udělat k tomu i cibulový kroužky, prkínko a něco, nad čem to buď nějaký vařič, anebo já tady na bohýnku to pěkně připravím. Takže zůstaňte se mnou, já jdu na to. Zalejem to tím olejem. Stačí, aby jsme měli nějakou větší vrstu, třeba i na ty kroužky. A necháme to pěkně rozhořet. Mám tu směs a prdnu do toho trochu vody. A budeme přelejvat. A ukážu, jakou konzistenci budeme potřebovat. Jo, tadyhle vidím, že se to ještě jako, to by bylo pomalu těsto, jako těsto. Mě to vlastně taky řečí. Vždycky přilévejte s mírou. Klidně si někde nějakýho najdete, ale fakt jako opatrně, ať protože když už to jednou naředíte moc, tak není cesty zpátky. Teď je vidět ta paprika, jak to, jo, jak to hezky zvoranžovělo. Za tu šťopičku. Tak to hezky namočím do toho. A tady můžeme vidět, že je to ještě moc hustý při tomhle exempláři, protože se nám to hodně obalilo. Jo, někdo to má rád hodně obalený. Já mám třeba radši, že tam víc cítit těch květů, takže míň. A prdnu to do toho voleje. A jdu to naředit ještě. Vy koukejte, jak se to smaží pěkně. A dávíte mi echo, jestli mám příběh. Žík, jo. Tadyhle už to máme krásně usmažený. Tady jediný, co je problém, že když máte velkou vrstvu toho těstička, tak vlastně se to, horkýte, tak se to nemusí tak dobře propéct, jo. Ale vidíte, že to vypadá vábně. Já to sváně ochutnám. Je to horký. Co si budeme? Dobrý to, ale říkám, na mě moc toho těsta. Zkusíme to trochu naředěný to těstičko. Uvidíme, co se stane. Jo. Teď už je to víc takový... Jo. Počkejte vteřinku. Teď už to vypadá velice jedle. Tak jdeme na to ochutnat. Jo, teď už to mám, vidíte, krásný, tu strukturu, já vám to otočím, tu strukturu
Jo, jsou tam vidět i občas ty květy. Si myslím, že by to sneslo ještě trošku naředit, ale... Je to... K čemu bych to přirovnal? Je to jak... Hodně převažuje to těstíčko. Proto říkám, že... abyste si to měli fakt naředit, to těstíčko. Aby tam nebyl taková vrstva. Ale... je takový, má takový sladký dozvuk těch květů a toho pilu. Je to fakt dobrý. Doporučuji vyzkoušet. Tak. A teď přichází ta chutnější pro některé ta část. A my si tam prostě naházíme ty cibulové kroužky. Je to tady. Cibulový kroužky a obalovaný bez. Těstíčku. Můžeme jít na to. Jdeme na to. Je první bez. Výborný. Je to výborný. Jak je tam toho těstíčka míň, tak jsou cítit ty květy. Je to hodně cítit po tom těstíčku. To si nebudeme lhát. Ale ty květy tomu dodávají takovej sladký konec. A je to hodně dobrý. Mám rád takhle jednou za rok si sednout a na vohínku si tematicky udělat kousek tady těch bezových květů. Není to úplně na nějaký přežírání. Je to hodně, hodně mastný. Sami jste viděli, se prostě hodí do vole, ale určitě to zkuste. Teď máte ještě chvilku času, než ten bez úplně odkvete. A postup jednoduchý a zážitek výborný. Pokud nejste takový odvážlivci, abyste zkoušeli šneka anebo něco takového, zkuste tohle, fakt to chutná dobře. Nevím, k čemu bych to úplně přirovnal, je to takový lehce nasládlý. A hodně tam hraje roli to těstíčko. Dokonalý. Vždycky. A ještě tu máme ty cibulový kroužky. Jak vidíte, moc se mi na tom to těstíčko neuchytilo. Říkám, chtělo by to těstíčko trošku hustší. A i tak já se obětuju a on taky bordel. A jdu to ochutnat. Hlejte, já se ke všemu přiznám. Tohle není zas tak dobrý. A je to z toho důvodu, že to nemá na sobě tady toho těstíčka. Jo. Takže vřele doporučuji, tohle je trošku víc. Jo. Dám ono. Vřele doporučuji nejdřív začít těma bezovýma, teda těma cibulovýma kroužkama, když si budete k tomu dělat, protože když budete mít to těstíčko hustší, budete mít větší krustičku a líp to, jo, nevypadá to špatně. Chutná to taky dobře, ale třeba když si je dělám doma, fakt jako jenom cibulový kroužky, tak je dávám do hustějšího toho těstíčka a je to pak takový lepší. A jo, je to. A pamatujte si, nic mastnějšího jste v životě nejedli. Takže na to myslete. A ať nemáte žlučníkový záchvat. Jo, fakt je to mastnuta. Jako lidi, tohle je za mě v tomhle videu všecko. Já doufám, že se vám tahle příprava mega pochutin líbila. A uvidíme se u dalšího videjka. Buď to z lesa, nebo ze zahrady. Vy to znáte. Tak jo lidi, zatím čau.